Novoměští se zaměřili na dříve narozené. Nabízí vzdělávací kurzy pro zájemce z řad seniorů. Snaží se získat peníze na výstavbu nových bytů s pečovatelskou službou. Řeší s krajem vybudování domova se zvláštním režimem pro handicapované klienty. A taky rozjíždí nové odlehčovací služby nebo pomoc těm, kteří pečují o své blízké. Seniori z Novoměstska v těchto dnech dokončují cyklus 6 přednášek o barokní architektuře. 86-letá Blanka Krupicová je nejstarší účastnicí a kurz si moc pochvaluje. Nejvíc mě bavil ten obor baroku v Čechách, ale měli jsme dva obory vybrané, je i zdravotnictví, takže jsme vlastně chodili na dvě přednášky. Od října se rozběhne další semestr a po loňském úspěchu se letos uskuteční další setkání v rámci projektu Doma je doma. Ten slouží k podpoře terénní pečovatelské služby a nabízí pomoc těm, kteří pečují o své blízké. Zveme k nám ty členy rodin, kteří o někoho doma pečují a neví si třeba rady, dostali se najednou do těžké situace anebo už pečují hodně dlouho. Další novou službu novoměstští teprve plánují. Bude to takzvaná odlehčovací služba, která se má rozběhnout od ledna příštího roku. Je určena pro ty, kteří doma pečují o své blízké. V momentě, kdy rodina nebo ten pečující potřebuje nějakým způsobem úlevu, odpočinout si, stane se, že potřebuje i řešit nějak svůj zdravotní stav, operace, lázně. Pro toho člověka, o kterého se pečuje, tady prostě nastavíme službu u nás. I když ve společnosti převažuje snaha posilovat a podporovat terénní služby, aby lidé co nejdéle zůstávali ve svém domácím prostředí, kvůli prodlužování průměrné délky života je třeba plošně přemýšlet i o nových domovech pro seniory. Novoměstský dům s pečovatelskou službou aktuálně čítá na 50 bytů pro seniory. Kapacita ale nedostačuje, a tak radní plánují výstavbu nových 20 až 25 bytů na ulici Žďárská. Pokud by šlo vše podle plánů, s výstavbou by se mohlo začít už v roce 2017. V letošním roce bychom měli nechat zpracovat projekt, včetně stavebního povolení, a žádali bychom na Ministerstvo pro místní rozvoj o dotaci na výstavbu těchto domů. Zároveň novoměstští mluví o potřebě domovů se zvláštním určením pro seniory s handicapem. Chtějí proto oslovit kraj, aby se myšlenkou zabýval a tuto službu zahrnul do střednědobého sociálního plánu.